Strny, tak ty si rozhod tenhle důležitý zápas, jaký jsou pocity i hned po tom zápase? Já nevím, jak obrovská euforie, no, pocity, všechno se mi honí hlavou, jako jsem šťastný, tým je šťastný, vybojovali jsme sedmý zápas, to jsme chtěli a teď jdeme prostě tam dá všechno a doufám, že to zvládneme a postoupíme ty baráže. No. Nechci hodnotit výkon rozhodčích, ale přeci jenom jeden gol jste neměli uznaný, jeden byl takovej dosporný, tak nesrazilo vás tohle psychicky? Tak já myslím, že už i v těch minulých zápasech tam bylo dost sporných situací. My jsme si řekli, že to asi nemá cenu řešit, prostě to nevrátíme zpátky, takže jsme se soustředili furt na to jedno a to samé, soustředit se na sebe a ne řešit rozhodčí, takže myslím, že už jsme se tady už obrnili tady, co se týče těch rozhodčí, takže nás to nerozhodilo. Jak jste do toho šli po tom zápase v Jihlavě? Byli jste hodně na koni, nebo jak jste do toho vůbec šli dneska? Tak na koni, jako tak viděli jsme, že furt máme ztrátu jednoho zápasu, takže jsme tam šli jako furt s pokorou. Viděli jsme, že každá chyba rozhodne, takže jsme tam šli ze zajištěný obrany, jakže opatrně a víme, že každá maličkost rozhoduje a to se vyplatilo. Ty jsi dal gol s hodně velkým štěstím, tak bylo tam místo, nebo to bylo na náhodu ten tvůj gol? Já jsem to dostal na bekem, přemdal jsem to hned na forehand, snažil jsem se co nejrychleji vystřelit, tak možná tím jsem překvapil toho rozhodčího, že mu to prolítlo mezi nohama, takže to byla taková rychlá překvapivá střela, no ani jsem nemířil, protože jsem tam poslal. Co bude teď důležitý si vzít po dnešku na ten úplně rozhodující zápas a jak si myslíš, že to bude těžký utkání? Já myslím, že musíme tady to všechno hodit za hlavu, jako že jsme vyhráli dvakrát, to je sice hezký, ale jdeme vlastně od nuly, takže se na to připravit úplně od nuly a hrát jako poslední ty dva zápasy. No. A jak oceníš práci diváků, který zase udělali skvělou atmosféru tady v Kladně? Jo, tak diváci byli úžasní, za to jim moc děkujeme. Jako atmosféra byla vynikající, což i v závěru nás to hrozně podrželo, to bylo hrozně slyšet, takže za to jim velký dík.